Dobrý. Usmívej se, ne, aspoň. Usmívej se, aspoň, ne. Jak se to tady? Kinkle. To je hustý. To je hustý. Ty jo. Já to ne. Já jsem tady v počkách kurve. Těch pár kilo. Prosím tě, něco pasi to vzali za stranu. Já jsem vybrali stranu na hospodu. Obráceně. No. Teď nevím. Nevím, jak to mají ty. No, ale tyhle i ty, i dorostenci a řeci začínají většinou vždycky ten. My taky? Jo, my taky jsme vybrali. Cože? Jo, to je office, ne. To opravdu nechceme aktualizovat teďka. To je historicky, to je poprvý, ne? Dorost poprvý. To je speciálně pro Ondru, aby se nenudil. Tím ho zdravíme. Tím toho zdravíme, jestli nespí teda. Neodpovídá, takže já spí. Nebo to má bez toho stavnutí, to je ostatní vlacení. Ty, ale na tom čerstvém vzduchu jsem udělal vohodně líp, teda, vohodně. Ale no, tak to bylo ještě tak to ty, ale... Ty, jo,
těch Romů bylo opravdu nepočítaně, tyho. Jo, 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 tyhle. Včera v Chrástu nebo ve čtvrtek v Chrástu, jsem byl na těch supportech. Kam to, jak jsou tam ty trenéři a to, a to počkej, tam nemohu napsat jako rozhodčí, jak on se jako rozhodčí, ty nestrany, ty nemůžeš patřit k nějakému oddílu, no. To prý je škoda. Tam, vybral si to. Má strana, pošli to, veď! To nebylo nějaké jiné. Připadlo to dobré věci. A to může být takhle, ale... Nic jde. Je, pardon. Kamera byla nastavená, nikam bys nehrál. No, teď jsem viděl ten gól, já jsem pil. No, ale už kluci, tyhle, začnete něco hrát, tyhle. Protože takhle mě to ani nebaví. To podle mě Ondra usne. No, ale říkám, mohli by začít už něco hrát, tyhle. No, v Kasiovicích mi hodně pomohlo teda. To je pravda, ale. Vzhledem k tomu, že byla se mnou včera v hospodě, je ta šála teda, to podle mě Terka nepřevoní. Ne, nebral vlastně si mě nebo ne. No, nebral jsem si vlastně, tak ne, to podle. Takže tam nejsou třeba díry na ruce. Ale to já jsem říkal, myslím včera Martině, tyhle jako šála, kulik a ještě ty rukavice by to chtělo. Nevymýšlel si kraviny jako slepý, tyhle a ponožky jako Jarda Flusák, ale rukavice by byly dobrý, tyhle. To já bych je ocenil určitě, tyhle. Já si necháme jenom tu čepice, tu lžu na horách. To je fakt dobrá ta čepice, tyhle, ale už se těším.
Víc už začíná být takový počítač. Já si počítám šánu, tak je jedna. Já nenosím šánu. Já taky právě. A tak to není taková vyložení jako na nošení. No, to je spíše to jenom taková fandovská, že přijdeš. Tak jsem tady stejně tak teď. Že, ty vole, co jsou střely. Ještě když jsem přijel před tou, já nevím, 3/4 hodiny, tak bylo dobře. No, asi dole by to bylo lepší, no. Tady to fakt foukalo, kdyby to nefoukalo, tak to není tak hrozný, no. Já fakt musím asi pro tu bundu, ty. Nejlíp se má Ondra, ten leží v posteli, pod dekou. A kouká. Asi ne. No. Má nějaký sestřičky, tu víš, oni stále jako krále. To copí to pořádné! Ať slíknou! Ono kompletá! Ani to není moc lidí, to je všechno, že bude víc trošku. Čekáme! Korně už pořádný pesátky! Lení hlavou! Máte starou! Prostě je to postavení mimo hru. To jsem nečekal, ty vole. To bych dostal ještě dalekový.
jo. Vy jste jich dostali 8, jako v Kolovči. Ten debil nebyl ze začátku Mates, tyhle, tak to bylo, tyhle, možná v té 14. minutě, jak dali první, tyhle, tak to by bylo možná už čtvrtý, tyhle. Robin Zonáda. Ty vole, kluci, ale tam se musíte natlačit právě pro takovýhle situace, ty vole. Tak to je
z těch 90 minut takových 87 stál na čáře. Že? Já jsem se říkal, že ty vodáky mu tu gumičku zima z toho. Takže mu vždycky tři kroky to a zase už to tam zpátky. Ty vole, vole. Ale ty to tyhle. No, proč po ne, dobrý je. Ty vole, dobře, ono všem. Thank you.
řídil. Ten. Jo, to je ruku v bok, jako pík. Ty vole. Jo, dobře. Takže vlastní. Se do mě včera natáčel Jindrovi ten video z Kostoky. To asi chce taky to bavit. Ty vole, to je neuvěřitelný, ty krého. Porážku, ty vole. To je jenom trenky, ty vole. Vůbec nechci tebe domýšlet, ty vole, kdyby jsi měl tyhle těch kapes víc, ty vole. No to asi, ale budu muset. Počkejte, nehrajte chvilku teďko.
Jo, ty. Já se budu tak ještě mohl potřebovat. To kluci, ty vole, do prdele. Čtvrt hodiny. Ty to vidíš pak mi nějak. Ty to čaj, ty vole, co asi taky pak to dělá. Ty to dá to, může, jestli chceš ne. Jaru, tak, Jara! Klap se pytlí čaj a horkou vodu, ty vole. Já horkou vodu mám, ale. To nechci, fuj. Ale nádobu tady mám. Je to na paráda, ty krásy, že to takhle přišlo. No, no tak hlavně se to nekýmká, ne? Jo. Jo, teď je to...
Ty jo. To bude dneska hrát místo. Určitě, oni mají stejně. Stejně. To jsme přece řešili právě to, no, tě, že kdyby, tak to... Protože přijdou družstováci, jak by zase nemohli. Zůstanou tam na ten jejich, ne? Tam mají jistotu, že uvidí minimálně 5 gólů. Já, jasno. Krása, ale asi si začnu dávat do válbíku ty rukavice. Asi si začnu dávat do toštičky rukavice sebou. No! Ty! Musíte dávat ty za jako dneska. Protože vlastně pak přijde Holíšov, ty budou obsadit druhou dole. No není. A oni to vycákají teplou vodu do Rostenci a ona se nenahřeje, ta zápas. Jo, pravda. Kremlíku mě chrápe, hej. Michala.
dřevě, jo. Je, tyhle, já jsem chtěl vzít kartu, že to dám a že to budu nahrávat i na kartu, že to bude lepší kvalita, tyhle, zapomněl jsem na to, sakrbě. Já tam nikomu nechápu tam, tyhle, no, no, on se bojí, tyhle, to nemá. Kde to samo v těch lesovnicích, tyhle, to? Takže ho necháte vykupávat, když to neumí, tak jinak se to nenaučí, než když to, tyhle. To posledně třikrát, čtyřikrát, no. A jinak se to nenaučí. A maximálně trefí někoho od mě. Maximálně trefí jejich a bude z toho gól. No. Tak jako... A ještě to kupoval, ještě to vykopával Buvol, který to taky zrovna jako, no. Ty vole. Fido!
piči! Yeah.
Thank you.
zpátky! Thank you.
nevadí, nevadí. Pojďte, pojďte, kluci, pojďte, pojďte! Pojď, ale! Pojďte, chovej, chovej, chovej! Na druhé půlce ještě žádná šance. Ty vole, on jde a sedme si k Dejnovi na střídečku, ty vole, ale nepřijde, že on vypadá, ty vole.
Opravdu, ty vole. Ty jsou tady holíšovští. No pojďte hoši, dívej, už to chce srovnat. Sakra, to je škoda. Hey,
Venga, toca.
Hráči, Hondo, skáčeme do balonu!
Ty vole, vystřel, to je doprve.
Ale dobře. Co? Jo. To bylo dobrý. Půl minuta. Thank you.
čas. Thank you.
teď se na chvilku odmlčíme, Ondro, a hned pustím další přenos.